celé děláme ty bleší trhy právě s tím záměrem, že zároveň chceme oživovat jako různá místa ve městě, která se nám líbí a přitom je člověk normálně míjí, ale úplně nežijí, tak jak bychom třeba chtěli, tak se právě snažíme s těmi bližšími trhy právě třeba ve spojení s koncertem nebo s takovou jako komunitním jako setkáním nebo s nějakým dalším programem, tak se snažíme oživovat jako právě ta různá místa. Už jsme to zkoušeli u evangelického kostela v parku u Sladovny, na pěší zóně a teď jsme právě zvolili tady ten most, který se nám líbí, jako jedna z těch jako dominant břeclavských a právě protože je to jako po desáté již, jako v Břeclavi, tady co to děláme, co se to snažíme dělat, tak jsme zkusili jako ještě o něco zajímavější místo a vybrali jsme přímo ten most, který, jak jsem si říkal, tak má právě jako přírodní klimatizaci, takže se to dá zvládnout i jako v létě, když je vedro, tak jsme se právě rozhodli, zafungovalo to, lidí přišlo hodně, prodejců je taky jako docela rekordní počet, myslím tentokrát, a lidi chodí vlastně od začátku, takže je to moc jako příjemná atmosféra a mám radost. Talentovaní, kteří hrajou blues rock a je takové jako bluesovější, čím na tím víc, ale je to místní kapela břeclavská čistě. Takže to cílíme právě ideálně ty akce na ryze břeclavské věci, takže byl třeba i Rikša bar, což je originální jako bar na kole. Takže vždycky se snažíme, když už to někam doneseme, aby tam bylo i to zázemí, třeba jak záchody nebo různé občerstvení a aby to mělo hlavně atmosféru, což ten most sám o sobě má krásně, no, že to funguje. Tak jsme si právě říkali, že je škoda ty věci vyhazovat jenom a dělat z nich odpad, který se musí za velké peníze o tom ještě zpracovávat, že je lepší si takhle udělat pořádek doma a nabídnout to ještě dál lidem a ti z toho mají vlastně jako radost, protože si tam můžou najít jakýkoliv poklad od gramofonové desky přes knížku nebo kus oblečení, různou keramiku, takže sem chodí už sběratelé právě pravidelně. A že nám to dává smysl, že to není jenom odpad z toho, ale ještě to dělá radost a vlastně sejdeme se jak s kamarády, tak s novými lidmi a je to úplně volné, že na rozdíl od některých měst se právě tady jako neplatí ani za prodej, ani za vstup, ani za ten koncert, že to máme vyloženě takhle z vlastních zdrojů, že to chceme dělat, nebo to je pod městem Břeclav právě už několikátý bleší trh tohle.